OK lidi, vítám vás u novýho videa, dneska jsem tady s Maxem. Tady dole, hej. On je trošičku malej, takže si k němu musím takhle přidřepnout. Koncept dnešního videa bude úplně jednoduchý, jo. Max je, řekl bych, asi nejlepší týpek, který ho trénuju. Max se trénuju nějaký prostě s malýma přestávkama 3-4 roky a za tu dobu už se naučil extrémní, ale extrémní bomby. A říkal jsem si, že prostě to byste měli vidět, takže to dneska uvidíte. Jo, prostě dneska tady máme klasický trénink spolu a natočíme to. Pokud by se vám video líbilo, tak tady mají hodit co? 10 000 lajků. Fuuu, to nevím, jestli dají, kámo. OK, ne, dejte tady 10 000 lajků, pokud se vám video bude líbit. Přesně, hoďte tady odběr, sdílejte video, zapněte si zvoneček a sledujte mě na Instagramu a na TikToku. To bude asi všechno a my si jdeme dát rozcvičku a jdeme skákat. Tak jo, maličko jsme tady dost zeskákali teďka, zjistili jsme s Maxem, že to bude dneska celkem masakr. Arena Freeze v Říčanech je totálně narvaný. Hraje tady hudba, takže nevím, jak mě slyšíte. Teď mě slyšíte dobře, protože se přepínají písničky. Hele, prostě nebude to jednoduchý, ale dáme do toho maximum a tady ten 10letý týpek, a.k.a. Maxík, vám ukáže, co je v něm. Jdeme na to? Jo! Tak na co jdeme jako první? Začneme double backflipem. Jo. Double backo. Easy věc, tak já tam pošlu třeba double layout. Jsem byl hrozně nízko, to byl jeden z mých nejnižších double layoutů, co jsem kdy dělal. OK, zůstaneme u double a další triky, které zkusíme skočit, budou double kody, double kaboom, double full. No tady ty, hele, já bych to zatím nepřeháněl, jo, dáme tady ty tři triky. Double kody, double kaboom, double full a až to ledneš, tak se posuneme zase dál. Schválně lidi můžete psát do komentářů, kolik z těch triků, co Max skáče, zvládnete vy. Let's go! Na první pokus, sice s podhozenou žíněnkou, ale borec. Tak teďka bez žíněnky. A tady to je ten skill, který říkám, že Max má prostě. Dva pokusy, jeden se žíněnkou, jeden na nohy, oba dva na první pokus. Dobrý, jdeme na double kory. Double kory už je jeden z těch fakt náročných triků, takže to nebude na prváka, to nebude. Tohle je hrozně velká výhoda, když jsi malej a gumovej. Jo. Protože prostě pak můžeš přesně posílat double kory takhle na hlavu a vůbec nic nestane. A hlavně ty si, kámo, to točil třeba prostě půlmetrový vejšce. To je pak jasný, že si nic nestane. Hele, skákej víc komu okraji. Jo? Musíš chodit víc k okraji a jinak všechno stejně, no. Buďte schovývaví k Maxovi, jo. Je to jeho první video na YouTube. Si chill, relax, brácho. Klasický trénink. Jenom s kamerou. Tak jo, pokus číslo. 3, let's go. OK, pokus se žíněnkou. Je tam. A teď? Bez žíněnky, ale pořád s boostem, jo? Max je obratnej, mrštnej, skvělej, rychle rotuje, ale bohužel tím, jak není těžkej, namakanej, prostě nemá takový podrazy, takže ho musím boostit, no. Jinak by na double kody ho lednou neměl moc šanci. No malou, jo? Ale ne tak velkou. Jdem na to. První pokus, kámo! Nice. Kámo, borec! Máš to tam double kody? Chápete to? Double kody v 10 letech, masakr. OK? Ale tak teďka takový beat chill trick a to bude teda double full. To je pohodička. OK, nějaký doubly, to bychom měli prostě za sebou. A teď se vrhneme na něco trošičku náročnějšího a bude to full in back out. Yeah. To už je trik, který prostě je pro Maxe fakt náročný, jo. Skočil ho párkrát v životě. Jak se na to cítíš, jsi připravený? Jo, jako jsem jako hodně připravený. No jo, jako jsem hodně připravený. Jo, tak jo, teda Honzo, když říkáš. Hele, jdeme full in back out, já to tady zase postavím. Budu ti porazovat žíněnku a si tam pošlem. To easy pro mě, pro tebe ne. Jinak, kdybyste někdo nevěděl, tak full in back out je tohle.
úplně neustátej, to se nepočítá. Je to tam. A tohle je teďka Max. Není to vůbec jednoduchý, že jo? Je to prostě náročný trik, ale naším cílem je to dneska landnout na nohy, aspoň na tu žděnku. Nevíme, kolik to bude pokusů, nebuď vystresovaný, pojď to, je to jenom fullin backout, trapný trik. Pohoda, nedává to skoro nikdo, ale pohoda. Jak se tváří Max po asi 6-7 pokuse full in backoutu? V pohodě, jenom já nevím, já jsem takový vystresovaný, já mám takový nohy divný teď, já nevím. To dáš, kámo, opakuj po mně, no. Soustředím se. Soustředím se. Jsem Max. Jsem Max. Jsem nejlepší. Jsem nejlepší. Skočím full in backout. Skočím full in backout. Jinak mi dá Honza přes držku. Jinak dám Honzovi přes držku. No jasný, jsem čekal přes něco takovýhleho. Jdeme na to a teď už to dá. Je to tam! Tak jo, to bychom tam měli. Full limb back out. Pokud tady padne... 10 000 lajků, tak to půjde na betoně. Ne, pokud tady padne 10 000 lajků, tak to půjde bez žněnky. A sám po trampolíně. Okay, my jdeme teďka už zaskákat nějaký chill triky. Budou to chill triky? To uvidíte za chvíli. Maxi, pojď. Kámenušky papír, o to, kdo půjde peko tady na té kladině za náma. Kámenušky papír teď. Takže já musím mít beko tady na té kladině. Tady. Kámenušky papír, přesně, o double beko tady na té trampolíně, která je asi nejhorší tady ve Frixu. Nebo skáče prostě nejmín ze všech, jak bych to řekl. Neřekl bych, že je nejhorší, nebo že je hrozná, ale skáče nejmín tady ze všech. Kámenušky papír teď. Jdeš to ty? Musíš to pustat! Jo, já vím. Yeah. Teďka půjdeme poslední kámenušky papír, jo? Takže třetí kolo a to půjdeme o to, kdo bude triple backo ze zadku. Chápeš? Jakože prostě skočíš na zadek, ten druhý ti chytne nohy a hodí tě do triple back flipu. Jo. Ok, tak jo, tak jdeme na to. Kámenušky papír teď. No, a je to mají. Ale nesmí. Jak jsme se snad domluvili, ne? Ono to prostě musí jednoduše dopadnout, takže já budu házet Maxe, jo? OK, přiznáváme, tohle nafejkujeme, takže žádný kámenušky papír já nemusíme. Ale dáme si to, kdyby náhodou to dopadlo, takže já ho teda budu házet, jo? Kámenušky papír teď. Kurva! Kámenušky papír teď. Kámo, kámenušky papír teď. Nice, jo, tak jo, porazil se Maxe, kámenušky papír a to znamená, že teď já házím Maxe na triple backu ze zadku. Jinak to ani dopadnout nemohlo, protože Max by mě nevyhodil na to triple backu ze zadku. Chápete? To je ten point celý. Jdeme na to. Nejdřív si zkusíme jenom double, jo? Jenom double, prostě skočíme na zadek, já tě hodím jenom do double, budeme mít za sebou žíněnku a pokud prostě bude všechno OK, tak dáme ten triple, jo? Už jsme to lidi dávali jednou, dali jsme to jednou v životě. Neskoušejte to doma, bez mýho dozoru. Double je easy, jako špízy, ale triple, to už je špica všech špic, to už je jeden z nejtěžších triků ever, prostě. Je to triple backo ze zadku, prostě. Je to jediný triple, který Max dává. A tohle je přesně to, proč byste to neměli zkoušet doma, jo. Naštěstí tam je výhoda toho, že to skáčeme do žíněnky. A že Max je gumovej, ale prostě občas se takovýhle věci prostě při tvrdém tréninku stávají, no.
Dali jsme to tak na 75%, jo? Bylo to přetočený přes hlavu, i když na tý kamaře to moc nevypadá, ale prostě dopad na kolena jenom si trošku škrtnul v obličejem, ale říkali jsme, v nejlepším se má přestat, přesně. Pokud tady padne těch 10 000 lajků, tak to tam pošleme určitě ještě někdy. Já vám tady dám ještě záběr, jak jsme to dělali kdysi dávno, jak to vlastně přetočil přes nohy až na záda. A prosím, hele, my si to počítáme, tohle to, jo? Přes hlavu to bylo. Nebylo to ustátý, to jsme ani nedoufali v to, že to ustojí, ale je to šíleně těžký trik lidi, to musíte pochopit, tady to. Ok lidi, tady to bude závěr videa, odešli jsme sem takhle do takové těžší místnosti, abyste nás po celém tom videu, v tom hrozným bordelu, konečně slyšeli. Tak jo, hoďte tady raketu lajků pro Maxíka, protože je to prostě borec. Chtěl bys si něco tady vzkázat lidem do videa? Jo, ať se jim daří v parkouru a no, když prostě budou mít s tebou tréninky, tak se naučí toho víc, než když budou trénovat sami. Yes. Nebo s kamarádama, protože s kamarádama je to sice zábava, ale můžete se někdy zrakvit. Yes, ty krásu. Většinou, když řeknu někomu, řekni něco do videa, tak oni, bylo to dobrý, Honza je strašně super. A Max, jo lidi, chybí vám říct, že pro tebe byl dobrý. Kámo, dobrý, prosím, dobrý, doskákal si bomby. Tak jo, to bude všechno, odebírejte, lajkujte, sdílejte, komentujte, sledujte mě na Instagramu a na TikToku a vidíme se zase příště. Přeju vám hezký zbytek dne. Čus.